A je to snad ta největší jídelní klasika, ještě možná z dob školních jídelen, co si pamatuju. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Dnešní recenze bude hlavně pro ty naše diváky, kteří si pořád stěžují, že tu máme jenom dražší restaurace a že by tady mohlo být konečně něco levnějšího, něco lidovějšího, nějaká jídelná třeba. A tak jsem si řekl, proč nevyzkoušet lidovou jídelnu Svoboda, která se nachází v Praze na Palmovce a zaměřuje se na takovou tu úplnou jídelní klasiku a za lidové ceny. Co se týče dovozu, tak to mě hodně překvapilo. Přes dovozovou službu si za ně sice účtují 69 korun, ale dneska to byl snad nejrychlejší dovoz, co si pamatuju, protože nám to připravili a přivezli za 12 minut. Já chápu, že je to jídelná, že to jídlo tam mají předpřipravený, ale i tak to bylo brutálně rychlý. Pojďme si vyndat všechno. Tak, tady nám něco trochu vyteklo, koukám. Dobře, tak dole to trošku promáčkli, jak to na tom leželo. Trošku víc. Tady máme účtenku a tady jsme dostali ke každému jídlu, přátelé, set ubrousků a dřevěných příborů, tak to je krása. To znamená, že si z tohoto podniku můžete objednat prakticky kamkoliv a vždycky budete mít jistotu, že se najíte a nepotřebujete řešit, jestli máte příbor nebo ne. Takže tohle chválím. Každopádně, co se týče cen, tak i ty jsou dost příjemné. Za tohle z toho všechno, za 4 hlavní jídla a za polévku, jsem dneska zaplatil 520 korun. A pojďme začít asi od polévky a pak to všechno postupně pochutnáme. Tak jako ty jejich krabičky jsou natolik slabý, že se zdeformovaly snad všechny. Jak vidíte, máme ty krásný skleníkový obaly a už se těším, až to otevřu a ono to tady vyprskne. Tohle je, přátelé, jejich gulášová polévka za 44 korun. Pokud vás zajímá velikost porce, tak je to i s krabičkou 416 gramů, což je pěkný. No a pojďme si to nějak opatrně, jo takhle, oni ještě mají takovou tu špatnou zatavovačku. Tak dneska to je opravdu sranda s tím otevíráním, no. Ne, dobře, nebudem to riskovat, sice to bude hnusný na videu, ale použijem prostě nůž. Hele, není to žádná michelinská restaurace, je to jídelná, takže dneska jim toho spoustu asi budeme i odpouštět, ale samozřejmě s mírou. Pojďme se podívat na naši gulášovku. Přiznám se, že už pořádně dlouho jsem gulášovku neměl. Máme tady nějaký mletý maso v tom. Je to klasická levná jídelní gulášovka, nějaký brambory. A přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Jako takhle, dneska budu objektivní. Nebudu jim nadržovat jenom proto, že jsou levnější než klasické restaurace. Tohle je v pohodě polévka. Není to asi žádný jako gurmánský zážitek, což nejspíš nikdo ani neočekával, ale je docela dobře okořeněná, pěkně vás zahřeje, velice pravděpodobně ji nasytí a chuťově opravdu špatná není. Kdybych to měl ohodnotit nějak bodově, tak by to byla asi solidní sedmička a došla fajn polévka. No a pojďme se vrhnout na hlavní jídla. Tohle je smažený vepřový řízek z kýty s přílohou ve formě bramborového salátu a citron za 119 korun. Tohle jídlo váží 564 gramů a bohužel zase nejde úplně jednoduše otevřít, takže použijem nůž. Když se na to poprvé podíváme, protože člověk jí taky očima, tak ten řízek vypadá víc než dobře. Docela solidní porce pořádně vysmaženého řízku. Co se týče toho salátku, tak ten vizuálně trošku zaostává a vypadá skutečně jako takový ten nejlevnější salát ze supermarketu. Pojďme asi začít s tím salátem. No tak upřímně, čekal jsem to horší. Tohle se docela v pohodě dá i jíst. Klasický bramborový salát, mrkev, hrášek, brambory. Je to trošku opepřený, jak říkám, chuťově naprosto v pohodě. Co se týče toho hřízku, ten zkusíme takhle trošičku rozdělit a podívat se, jak tam vypadá to maso. No a to vypadá docela šťavnatě, tak to ochutnáme. Ta dolní strana hřízku je taková víc promočená v tuku, ale je to úplně snesitelné. Vy když tohle jídlo jíte, tak chápete, že to není řízek prostě za 200 padé z nějaký lepší restaurace. A je to poznat jak na tom samotném řízku, tak hlavně na tom salátku, ale na to, že je to připravený v lidový jídelně. Je to víc než solidní. Jakože je to 100% jedlý,
Naprostá většina lidí si i pochutná, takže všechno, co tohle jídlo za 119 korun čekáte, tak splňuje. Kdybych to měl ohodnotit nějak bodově, tak by to byla úplně stejná solidní sedmička, ale jakože pevná. A asi můžu říct, že je to lepší, než jsem čekal. Pojďme na další jídlo a je to snad ta největší jídelní klasika, ještě možná z dob školních jídelen, co si pamatuju, co se tady jednoznačně musela objevit. Je to čočka na kyselo s uzenou krkovičkou a okurkou za stejných 119 korun. Tak máme otevřeno a řeknu vám, že to uzené maso voní docela brutálně. A tady se podívejte na to, jak pořádně tlustej je to plátek. Jakože co se týče těch porcí, tak si vůbec nestěžuju. Teď to pro vás ještě zvážím a tohle jídlo má 529 gramů. No a ta naše promačkaná čočka, pojďme začít asi s ní. Ta je uvařená úplně na měko, prostě taková kaše a má takovou lehce na kyslou chuť. Zkusíme to uzený maso. Já teď mám v očích úplně slzy nostalgie. Pořádně dlouho jsem tohle jídlo neměl, ale přiznám se vám, že v mých představách chutnalo trošičku líp, trošku zajímavěji. Tohle je přece jenom takový trochu slabší, hlavně za to může asi ta čočka. A teď bohužel tak úplně nemůžu říct, že si to jídlo maximálně užívám. Sníst se to asi dá, je to v pohodě, ale když porovnáváme třeba ten řízek, tak ten je rozhodně lepší, nebo za mě dává větší smysl soubět na ten řízek, než něco takového, když si chcete i trošičku pochutnat. Kdybych tohle měl ohodnotit bodově, tak by to byla asi taková průměrná pětka. A možná jsem se na tohle jídlo těšil až moc, ale jsem mírně zklamán. A pojďme asi na knedlíkový jídla. Tohle je svíčková na smetaně s hovězím masem, knedlíky a brusinkový terč za stejných 119 korun. Na první pohled jsem si říkal, kde je ten brusinkový terč, ale jak jsem to otevřel, tak jsem to pocítil. Jak citron, tak myslím, že i brusinky. A tady, když se na to podíváme, tak tady máme dva plátky masa. A ta svíčková je taková tekutější, no. Knedlíky ale vypadají docela pěkně, máme tady 4 celkem, tak to v tom pojďme vymáchat a ochutnáme omáčku. Po prvním ochutnání asi můžu konstatovat, že není vodová jenom konzistence té svíčkové, ale i chuť. Je taková opravdu slabší, nevýrazná, je tam samozřejmě dost silně cítit citron, protože v tom už nějakou dobu plave. Jinak je to takový lehce nasládlý, ochutnáme maso, který se nám úplně rozpadá. To maso je relativně fajn, proti tomu asi nic moc nemám, ale škoda té omáčky, protože má opravdu takovou hodně silně rozředěnou chuť, nevýraznou a moc se mi to nelíbí. To mi chcete říct, že jsme dneska začali s tím nejlepším a zase ke konci si to bude zhoršovat. Tohle je prostě svíčková, která, já nevím, 119 korun stojí, ale neřekl bych, že by vás nějak potěšila chuťově. Spíš je to opravdový zklamání pro milovníky svíčkový. Samozřejmě můžete namítat, že 119 korun, co by si za to chtěl, ale jako svíčková přece nemusí stát úplně hodně. Vemte si třeba Havelskou korunu, tam ty omáčkový jídla nestojí o moc dráž a jsou na úplně jiný úrovni. Tady v tomhle případě se to bohužel vůbec nepovedlo a kdybych neměl být zlej, tak by to bylo pořád asi na 4 body z 10. A jak říkám, na svíčkovou bych k ním asi zase nešel. No a pojďme na poslední jídlo dnešní recenze a já upřímně doufám, že se to konečně trošku zlepší. Tohle je hovězí na česneku s bramborovými knedlíky a špenátem za 119 korun. I s obalem to váží 684 gramů, takže zase obrovská porce jídla. Tak to otevírání dneska je trochu peklo, ale zvládli jsme to. Co musím pochválit, v prvních vteřinách je vůně. Hodně silná, příjemná česneková vůně od té omáčky. Tady máme 5 knedlíků, který vypadají nehorázně suše. A když sem takhle zapíchnem vidličku. Vždycky teď to mám úplně všechno promíchaný teda, jo. Tady máme kousky masa hovězího, obrovský plátky česneku, takže ta vůně už je vysvětlená. A tady na tom máme kydnutý ten špenát, no to je hezký. Tak já teď nevím, jak to mám jíst, ale samozřejmě, jo, pořád budem opakovat, že je to jídelná, asi nejsou úplně jako dělaný na dovoz, na balení do krabic. Ale i tak, jako asi by to chtělo trošičku do toho nějakou tu kulturu přidat. Každopádně, pojďme ochutnat to maso. Dobře, dobře, tohle bylo velice příjemné. Jemný šťavnatý maso, výborná taková masovo-česneková omáčka. A já do toho zkusím takhle namočit knedlík a ochutnáme to s tím.
Ten knedlík má hrozně zvláštní takovou plastelínovou strukturu. Nechutná špatně, ale hrozně se lepí k zubům. Jako abych byl úplně upřímný, tak po těch posledních jídlech je tohle rozhodně mnohem lepší. Výborný maso, chutná česneková omáčka, ten knedlík se dá přežít. Takže pokud nejste zrovna jako příliš velký estet, tak tohle vás nejspíš potěší. A já si ve finále taky docela pochutnávám a tohle jídlo by si mohlo odníst tu dobrou osmičku. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla z lidové jídelny Svoboda. A já musím říct, že mám trošku rozporuplný pocity. Jo, tady si prostě i na konci musíme uvědomit, o jaký podnik se jedná. A když si to člověk uvědomí, tak pochopí, že najednou prostě nemůže objektivně vedle sebe hodnotit tohle tu levnou jídelnu a nějakou lepší restauraci, kde to samé jídlo máte třeba za 300. Protože jako vedle sebe prostě nemůžou stát. To samé, když porovnáváme burgery z Mekáče nebo z nějakého fast foodu a burgery z nějaký fakt dobrý burgerárny. Prostě je to porovnání nefér. Proto v dnešním hodnocení jsem se tak nějak snažil předat vám nějaký subjektivní pocity jenom na základě toho, jestli mi to chutná nebo ne, a od toho jsem se snažil odvodit i známku. Někdo může říct, že v tom hodnocení jsem dneska byl příliš hodnej, někdo naopak, jakože jsem nebral tolik ohled na to, že je tu jídelná, ale já jsem to hodnotil prostě tak, jak to cítím. Ne každý jídlo bylo fajn z téhle jídelny, ne každý jídlo bych si zopakoval, ale pořád tu byly nějaký pokrmy, který třeba kdybych šel kolem a žádný nejlepší podnik by v okolí neměl otevřenou, tak bych si v klidu dal. A takhle nějak by ty jídelny měly asi i fungovat. Kdybych jim měl dát nějakou celkovou známku podle toho, co jsme tady dneska všechno ochutnali, tak by to bylo asi lehce nad průměrných 6,5 bodů z 10. Vy mi do komentářů napište, co vy si myslíte o dnešním podniku, jestli jste na něco z toho dostali chuť nebo ne. A samozřejmě mi můžete napsat i další tipy na restaurace, co byste chtěli vidět v dalších dílech. Pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali, budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.